Javorník, Kryznicovy léčebné lázně Jeseník, Svaz měst a obcí Jesenicka, nadace Český hudební fond, nadace OSA, Národní památkový ústav, firma Eurovia Vinci, Lesy České republiky, státní podnik, firma Omnia.cz, SRO, Ondřejovická strojírna AS, firma Strabag a 24 firm z celého Javornicka Jesenicka. Mediálním partnerem tohoto ročníku je Český rozhlas Olomouc. Dnešní program je uveden v bulletinu a zůstává nezměněn. Dovolte mi, abych vám popřála krásný a ničím nerušený poslech.